Ten Rohan. Václavsku hraví. Mezi dvojicí protihráčů ztratil puk a Hlubáček tak může vyhodit. Nakonec se Kotouč zasekl ještě o Rígla. Rolinek tak získal cenné vteřiny a teď se bude znovu vylučovat. A Václav Skuhravý dostane dvouminutový trest za nafilmovaný pád zřejmě, co ukazoval hlavní rozhodčí. A jestli to bylo při tom průniku, jak se tam Václav Skuhravý vrhl mezi dvojici pardubických hráčů, nevím, uvidíme, jestli nám to nabídne režie ze záznamu. Každopádně teď se bude hrát minutu a 28 vteřin 4 na 4. Tady ještě jednou ten průnik karlovarského kapitána.